Takže čau lidi, já vás vítám u mýho nového videa. Dnešní video bude takový trošku informační, jak už jste mohli poznat z názvu videa. Udělal jsem takový menší bizárek. Tadeáš Veselý, Stevie Twix. To je kluk, který mě... Nebo je to prostě člověk, který mě už nějakou dobu sere. Hlavně poslední dobou. A já jsem ho jednoduše prostě vyzval na souboj. Jak je teďka taková ta možnost, tak jsem si řekl jako proč ne, proč to neskusit. Jasně nemám nějak extra úplně velký čísla, abych si to úplně jako mohl třeba dovolit. Ale na druhou stranu, já jsem tam taky polovinu lidí neznal. Jde vlastně o Clash of the Stars. Ty lidi jsem tam taky v podstatě nějaký některý neznal, že jo? Takže jsem si řekl, tak jako když dostali šanci oni, tak proč ne já, jako jo? A tady až má velký číslo, protože dělá poskoka v TV Twix. Ale to už je vedlejší, sorry, že mlátím do toho mikrofon. Začalo to teda tak, že jsem napsal Denimu SMSku, jestli by za mě vyřídil Tadeášovi, že ho vyzývám na souboj 1v1 v Clash of the Stars. Protože na Tadeáše jsem telefonní číslo neměl a nemám. A nepočítal jsem s tím, jako že mi třeba odepíše. Teďka vám tady vyjde screenshot SMSky, kterou jsem vlastně napsal Denimu. A je to vlastně něco v tom smyslu, že... Jakože prostě čus a vyřídíš za mě Tadeášovi, že ho prostě vyzývám na souboj a on ho vyřídím. Prostě vidíte v tom screenshotu. No a... Čekal jsem asi den a půl, nebo prostě den a žádná odpověď mi nepřišla. No a můj hodně dobrý kamarád, který mě v tom podporuje, který toho kluka taky nemá rád, tak mi řekl a vlastně i cení, že i přesto, jaký mám čísla a tak dále, tak, že se toho nebojím a že jsem se prostě nebál ozvat se takhle jako velkýmu youtuberovi. Když mi je tam takový poskok, ale OK. U Twixáku. Takže mi teda kamarád doporučil, abych mu teda napsal na Instagram a buď mi napíše, nebo nenapíše. Tak jsem ho poslech, takže jsem mu napsal Tadeášovi a napsal jsem mu přesně tohle, teďka mu tady zase vyjede screenshot. No a napsal jsem mu, dáme zápas v Clash of the Stars, psal jsem Denimu SMS. On mi na to odepsal, ne, tak jsem mu napsal, protože mě prostě zajímalo proč. Tak jsem mu normálně lidsky napsal, proč, jenom se ptám, nebudu tě přesvědčovat, ale je to škoda. Úplně normálně jsem se ho prostě zeptal, proč se mnou nedá zápas. A dole ta hlasovka, kterou vidíte zakroužkovanou, tak tu mi on poslal a v té je odpověď na to, proč si se mnou nechce dát zápas. Kdyby mi ten člověk, ty vole, normálně řekl, nechci, protože se mi nechce. Nechci, protože něco mám. Nechci, protože mě máma nepustí. Nechci, protože musím mít nádobí Denimu. Ale on mi odpoví prostě takhle, jak je to v té hlasovce. Já vám tu hlasovku pustím. A jako dost mě to teda pěkně nasralo. Jako, a jak mi byl ten člověk nesympatický. Já mám na to trošku jako takový jako dobrý vidění, jo. Třeba když jsem začínal natáčet, tak po nějaký době jsem se vlastně seznámil s Viral Patrikem a koukal jsem na nějaký jeho videa, on mi takže napsal vlastně pod moje video a já jsem se koukal na nějaký jeho a už prostě od pohledu mi ten kluk byl prostě sympatický. Říkal jsem si, jo, určitě to je v pohodě týpek, takže jsem s ním navázal kontakt, nějak jsme se domluvali prostě ohledně nějakého společného videa. Máme spolu už, já nevím, asi 6-7 videí, nevím teďka, a další se chystají. A je to, vlastně přesvědčil jsem se o tom, co jsem vlastně očekával, že je to úplně v pohodě, kluk. Tímto tě i zdravím, Patriku. Od něj jsem se vlastně dostal pak ještě k dalším lidem, respektive ještě k Lukášovi. A to je taky úplně prostě v pohodě člověk, takže zdravím je tebe, Lukáši. A Ghost, když tak, kdybyste nevěděli. A jsou to prostě týci, se kterýma natáčím společný videa, to asi víte, a nebo vy, kteří mě sledujete. A prostě jenom proč vám to říkám, tak říkám vám to z toho důvodu, že prostě mám tady na to nějak takové dobrý vidění. Jo. A jak prostě sleduju toho Tadeáše, nebo sleduju, já úplně nesleduju jako nějak aktivně, ale viděl jsem ho v nějakých videích, viděl jsem, jak se choval prostě na té diskovce, na Clash of the Stars a tak. A prostě ten člověk se mi, je mi fakt jako se mě nesympatický.
A celkově prostě jak měl ty hrdinský keci a ve finále dostal přes držku úplně nejvíc, takže to se mi líbilo, to se mi líbilo. Každopádně, ale tak chápu, že sebevědomí musí být. Každopádně ten člověk mi teda jako extrémně vadí. A tou hlasovkou, kterou mi on poslal, tak tím se vlastně jenom prokázalo, že je to prostě idiot. Jo, je to prostě idiot, jako. Jako sorry, ale prostě, no. Ale udělejte si obrázek sami, jo, o tom. Já vám jdu teďka pustit tu hlasovku. Zajímáš mě, jestli pro mě nezajímavý člověk a nemusím, vole, s tebou tady, vole, se mi tady budeš vyzývat, ale v životě jsi mě neviděl, ty mrtko skurvená, přestaň mi psát, hovna, nikdo mě z vás nezajímá, dej mi 200 tisíc na ruku, půjdu s tebou na zápas, jak mi neotravuj můj život, jo, přestaň si dokazovat to, že nemáš čuráka, tvoje stará s tebou nechce šukat, tvoje máš malý péro, buzerante. Se půjdu asi obesit. Takže jo, OK, takže to je teda hlasovka, kterou mi tady až poslal. Jo, viděli jste, co jsem mu napsal já, že jsem byl prostě normální, slušný. Nebo dobře, vole, vyzval jsem ho na fight, ale napsal jsem mu to normálně jako člověk. A on mi pošle takovou hlasovku, že jo. Prostě nadává mi prostě do mrdek, vole. Naváží se prostě do mojí holky. Kdyby mi normálně teda odepsal, jak jsem říkal, nebo prostě kdyby to řekl normálně, tak bych to nechal bejt. Ale tím, že mi poslal tuhle tu hlasovku, tak samozřejmě mě to nasralo a nechtěl jsem to nechat jen tak bejt, takže jak můžete vidět, tak jsme si posílali hodně hlasovky. To tady nebudu úplně pouštět, protože je to hlavně převážně výměna názorů a prostě si tam jenom hodně nadáváme a tak, nebo on hodně nadával, jo? Jako já jsem byl takovej jako, no prostě rozumíme si. Myslím si, že tady jako jde vidět, kdo z nás dvou je asi jako inteligentnější. Že je tady další. A to vůbec nemluvím o tom, že si řekl o 200 tisíc, jo, jako seš u TV Twix, ale nemyslím si, že zápas s tebou by měl hodnotu 200 tisíc, ale OK, možná ti za to zaplatil Clash of the Stars, takhle prachy to já nevím, a je mi to upřímně úplně uprdele. Já bych do toho šel klidně zadarmo, jo, anebo kdybych za to dostal nějaký prachy, tak bych to dal prostě radši na nějaký třeba zvířata nebo tak, jo. A stejně tak, i kdybych měl 200 táců, tak bych je rozhodně nedal, radši bych je dal dětem nebo zvířatům. Úplně jako jednoduchý, než nějakýmu ty vole klukovi, který ty vole se chová takhle, prostě totální imbecil, jako. Jenom proč jsem teda tohoto točil, tak jsem jenom chtěl, aby se to dostalo aspoň trošku prostě mezi lidi. Vím, že tady budou určitě lidi, kteří mě za to budou hejtit a že určitě budu pro někoho špatný, což je v pořádku, protože pro někoho budu špatný já, pro někoho bude špatný Tadeáš. Každopádně budu rád, když se tohle chytne nějaký reakční kanál, protože si myslím, že by se měla ukázat pravá tvář tadyhle Tadeáše. Jo. Můžu jenom ještě říct něco ohledně k těm hlasovkám, které jsme se vlastně s Tadeášem posílali. Tak Tadeáš vlastně, krom Tadeáše, tam do mě nebo nadávala mi i nějaká holka, nevím, kdo to byl, jestli jeho přítelkyně, jestli má, nebo nevím. Každopádně se mi smáli, že prostě proč bych měl mít zápas jako v Clash of the Stars, že mě nikdo nezná a vůbec takovýhle prostě slova tam prostě padaly. Jo, no dobře, tak jako tak mám necelých 600 odběratelů, sledovanost mám docela dobrou, si myslím. Ale jako kamarádičku, víš proč jsem na tom takhle bídně? Protože natáčím skutečný videa. Kdybych natáčel fake, který natáčíte vy, tak mi věř, že bych na tom byl podobně jako vy. S odběratelema a tak. Na fakeových videích a na tom, že lžete lidem, se umí přeživět úplně, ale úplně každý. Takže já si myslím, že jste to tím úplně jako moc nevyhráli. Myslím si, že spousta lidí ví, jaký vy jste fakeři. Jo. Byli jste, tyjo, v Branišovském lese, tyjo. Hej, to je temný rytíř, vole.
Mateo dá otočená, ale. My jsme tam spali. A žádný rytíř tam nebyl. A ani Mateoda otočená. To je co? Hm? Byli jsme i na místech, kde jste byli vy. A hejbali jste tam dveře. Nehejbali. A nejsem skeptik, jo. Jo, a ještě mimochodem, on mi vlastně vyhrožoval ještě v těch hlasovkách, že na ně pošle nějakých 30 lidí, takže budu se těšit, Tadeáši, budu se velice těšit. OK, jako klidně si na mě 30 lidí pošli, mě to je úplně jedno, protože mě nezajímají oni, mě se zajímal ty. A jestli si myslíš, že jsi nějaký frajer tím, že mi budeš vyhrožovat, že na mě pošleš svoje kamarády, tak rozhodně frajer, nejsi, jsi jenom obyčejný sráč, vole, a zbabilec, vole, nic kurva jiného. Jo. Já mám taky kámoše, který by ti dokázali dát do držky, ale já nemám potřebu je na tebe posílat, vole. Já si to dokážu vyřešit sám. Takže si na mě klidně své kámoše pošli, ok. Takže to je to všechno k tomuhle tomu videu. Říkám tady, já se nechám bejt, já to prostě beru tak, že se posral tady až. Nebudu to prostě nějak řešit dál. Prostě nepřijmu to, protože se posral, jenom to jenom měl prostě přiznat jako chlap. Hledal prostě jenom výmluvy a řekl, že to za něj vyřeší jeho kamarádi. Že si mě chytnou a zbijou mě. Ty seš chytrolín, co? Kdybych byl svině, tak s tady ti můžu jít klidně na policajty. Ale já svině nejsem, vole. Já budu čekat na to, až mě ty tý kámoši napadnou. Takže se měj. A užij si tu svoji falešnou slávu. Ty kundo, vole. Teď mě tvoje přítelkyně vyhulí. Jako když tebe asi nehulí, protože máš malý péro, tak může přijít na velký péro. Konečně. Ty mrtko. Mrtko já postranej, přijeď do mýho města. Přijeď sem. A já ti ukážu, kdo já jsem, ty kundo. Přijeď sem, řeknu ti adresu, budu tě čekat tady a já ti ukážu, kdo jsem já, kriple. Dokud se to tát nebudu, věř mi, protože jsi pro mě nezajímavý člověk, ale tady na ulici uvidíš, co jsem zač. No jsi prostě obyčejný čurák, jako nic jinýho. No a vám každopádně teda děkuju za sledovanost a to je tak všechno. Takže se mějte, čau.